Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filip Posadík, to vás u dalšího videa ze hry Far Cry 5 a v minulé epizodě jsme se dostali poměrně daleko, osvobodili jsme tady tuhle tu základnu, pomohli jsme Hurkovi staršímu vyhrát volby, no a dostali jsme se v podstatě k poslední epizodě teď, nebo k předposlední, protože nám potom bude chybět ještě Joseph Seed, ale u Jacoba Seeda nám už chybí jenom 1800 bodů odboje, pokud počítám dobře. A mám pocit, že toto je snad nejmenší oblast. Kolik potřebujeme tady bodů odboje? 13 tisíc a tady jsme potřebovali taky 13 tisíc, takže tady potřebujeme desítku z nějakého důvodu. Zajímavé, zajímavé, takže už jenom 1800 bodů odboje. Já si to pokusím natáhnout ještě na 3 epizody, protože mě tahle série neskutečně baví. No, ale plán pro tuhle epizodu zní následovně. Poletíme sem a když to stihneme, spíš jinak. Poletíme sem a když to stihneme, tak můžeme ještě obletět tady tohlensto. Takže jako dneska se toho moc velkýho konat nebude v hlavních úkolech. No a psali jste mi do komentářů, že mám vzít jiný vrtulník, takže já využiju tady tenhle ten, což máme z Vietcong DLC, takže doufám, že to bude lítat, když to vyrobili. Nejspíš Číňani, protože Vietnam toho v té době moc vyrobit neuměl, nebo Rusové to asi vyrobili. Má to rakety, má to kulomet, takže mělo by to lítat, mělo by to střílet, měli bychom jít v pohodě, takže. No, ale jak to teda pojedu, tady teda první jsem. Tu máme kousek docela, co si budem, jenom tisícovka, tu máme hodně kousek. Si zkusím takhle prolítávat těsně nad tou zemí, abych, ale no, tady tohle to přesně. Mělo by to být mrtvý, no to je, ale nevím, jestli to neosvobodí, já tam ale nechci přistávat, ale tak osvobodím je. Proč ne? Proč ne? Chci to natáhnout ještě aspoň na 3 epizody, tu hlavní hru, protože pak máme ještě DLC. Ne, nestoj, dobrý, není to ve vodě. Kurň, já jsem se jich lekl. To jsou zase nějací enemáci. Co, nechci to opravovat. No, hned jsme dostali, o, aha, musíme osvobodit 10 tady těch. No, na to bychom se taky mohli zaměřit. To nám taky určitě vysype nějaký ty body odboje. O, tady něco je. Chci tam jít, aha, tam nic není, to jenom projdu někam sem. Tak tam je k ničemu. Co se děje? Odkaď, aha, tady je. A ještě něco za mnou prej, podle všeho. To, ten jeho výstřel by mohl být pro mě sakra nebezpečný, on si tam házel už ten luk svůj. Jo, kde se to zase berou ti šašci? Toto je hrozné. To nejsou, to jsou naši. Teď je jeden z našich mrtvej. Kde? Proč do mě střílí naši mimochodem jako? Nebo nestřílí do mě? Tady ještě jeden za kopcem, nebo co sakra? Já jsem zmaten, no nechám to bejt radši už. Jdu se soustředit na hlavní misi, nebudu tady nějak moc zdržovat. Takže co nejrychleji tady proletím, to bude nějaký ostrov, to tak vypadá na nějakým ostrůvku. Menším, co zas? Hotovo. Tyto, tady to je hrozný, tady ta oblast. Furt se tady něco děje, furt se tady něco děje, sakra. Hotovo, tady nějaký přístav, zajímavé velice. To ani nevím, to bude... Kdyby se jmenuval, jestli to bude taky součást nějakého úkolu, nebo byla by součást... Nebo počkat. Tady jsme byli najednou. Jo, tady tohle... Počkali jsme na tom původním ostrově. Ne, nejsme, tak tady jsme ještě nebyli. Mě by se jmenuval, jestli se tady bude odehrávat nějaký úkol, kdyby jsme to projížděli důkladně. Tady zase vidím spoustu letadel a hlavně spoustu enemáků. Myslím, že to bude enemies. To bude na 100% enemies. Pardon, jsem nechtěl! Ale asi to byl enemák, ale tohle to bylo hodně zajímavý. Já jsem se asi trefil kurevsky dobře. Teď nenápadně tady tak nějak přistát, tam máme enemáka totiž v tom. V éru, tak pojďme si první řešit ho. Kurňa.
sípni, hajzle. Úžasná zbraň toto. O, oh, ta byla perfektní, tady ta střela. Tady tohle je skvělý raketomet, to jsem měl si koupit o dost dřív. A jíme jedno, že to má, já jsem se svojím, on to nemá, no. Aha, to vím, co je. Tohle, co jsem dělal. Sběr šrotu. No, to bude zajímavé. A když je to jeden úkol, jako tak? Ne, tak toto jsem nedělal. To Ajejej. Ajejej, pod vodou, jo. Sakra, oni se oživili, ti zmetci, nebo co? Aha, to jsou naši. Ty jdu do mě i ti vlastní, tak to je blbé docela. Doufám, že mě to nezabije, ta střelba do nich. To je to celkem, sem tam se dostává. Ty vádo, to bude šít, ale. Neutop se mi, prosím tě, neutop se mi. To se mi neutopí. Tak pojďme na to, no, co mi zbývá, ty vole, tak pojďme na prepperskou skrýč, to bude šít toto. Nemůžu se na to nějak hodit nějaký skill, třeba mám 5 bodů. Ne, už mám tady tohle stolická ryba, už mám, takže žádný skill už na to asi neseženu. Aha, to není tak hluboko, už jsem se trošku začínal bát, ale mám strach, že se tam udusím vevnitř. No, spíš pod tou vodou. V oblasti průzkumu, to asi bude tohle to, co? Ty ve, no tak to zpátky nahoru, než se utopím. Dělej! To je piča. Počkat, klid. To byla asi tahle ta bojka, co? Dost možná. Nadýcháme se pořádně a jdem dolů. Jo, to je nějaký si klíč, ale pláv ty šašku! Ty vole, co to je? Já jsem tam měl skočit z paráku, nebo co? Já se udusím. Nebo ne? Ne, dobrý. Otevřete schránku, jakou schránku? 89 metrů, počkej, ale mám helikoptéru. Mně zmizela helikoptéra, dělá to si prdel. Kde mám svou helikoptéru? Mně zmizela helikoptéra. Ne, tady je tam. Někde, kdo ví kde. Aha, já už ji vidím. Tak první jdu pro helikoptéru. Potom půjdu otevřít schránku. Tak to bylo docela easy, ale tady tohle jsem nedělal, se musím přiznat. Tady toto neznám, tady tuhle tu prepperskou skrýč. A ta byla docela easy asi. To bylo prostě se jenom potopit k věci, která svítí. Tak, vzhůru. A teď ten, to by mělo být někde teda, kde by to, tady to by to mělo být, dobře. Ono se nám to ještě klidně může zkomplikovat, jsme jak u toho. Tak, co tu máme? Aha, jo, tak jo, tak toto je hodně zajímavý. Jo, jenom tak, sběr šrotu prostě, aha, dobře. Takže jsem na tomhle trošku vydělal. To je fajn. To se vždycky hodí. Co tu máme? Takže, co teď dál? Teď jsem říkal, že půjdeme tohle to. Což bude odpálit barák, vypovězení nájmu. Takže jdem na to. Jdem je odpálit. Já jsem takhle trošku níž přistanu, abych viděl, jestli tady fakt není třeba něco zajímavého. A tady je velký prd, tak maximálně. O, tady je něco zajímavého. Idioti. Tak, vzhůru. A jo, vlastně tak to se normálně, bude střílet, tady nic vymýšlet moc, tady nic vymýšlet nebudu muset, protože já tady tenhle ty prepperské skrýše, co jsou tady v téhle té Jacobově oblasti, já je absolutně neznám. Místo jako pevnost, zabijte vyvolené. Ha, pevnost! To už tu bylo tolikrát! Pevnost! Chém, každou jako pevnost, že se poserou. Prej pevnost, dajím každou jako pevnost, že se to poserou.
Tak, pevnost, kde máte další enemies? Dost, já nevidím. Už nemám, ajaj, tak to je zlý, tak budu muset konvenčně na ně. Tyve, ti mě vysypávají. Tyve, tam byly dva, haha, tak jeden vyvolený je mrtvej. Co je to tady? Za runnera. A dost. Vystřelte, já vás nevidím, šašci, tady je. Tak co? Čekám. Si pro vás jako budu muset doletět, nebo co, vy šašci? Posily, jo, nekecej. Cože teď? Umístěte ve sklepě bombu. Umístíme bombu. Ve sklepě, takže tam do sklepa se asi poleze následovně, co? No, do sklepa se poleze, kudy no, kudy? Počkej, to bude tady tak spodem, že? Určitě bez tak. Aha, tak ne. Jak by se mohlo líst do sklepa, Hergot? Hmm? Že by se vnit? To mě to tak jasa lekl teď, jak začal mluvit. To je kokot. Jak by se mohlo líst do sklepa? Teď baborať. A to je to, strýček sám, jasně, jasně, známe. O, než to odpálíme, tak by byla škoda si tohle nevzít. To by byla velká škoda z toho nevzít. No ale ještě vymyslet, jak se kurňa leze do toho sklepa slavného. Tady asi. Jo, tady. Co? Teď je to zase nade mnou nebo co? Aha, tady 23 metrů je něco. Aha, jo, sem to mám hodit, tak řeknu hned. Tak. A kam umístit tu druhou? Tady někam. Nahoru až. Jím zase jebe trošku. A, už jsem mířil enemies. Tady. 15 sekund? Si dělají prdel. Let! No, jako mohlo se mi něco, tyve, to jsem, už mě kropijou. Tahni hajzle. Dobrý, na, jen tak tak. Tak, to bychom teda měli, tady to hoří kompletně všechno. Dobře. Nezpomalovat, teď se pokusím mířit, pokouším se mířit. Dobrý zásah. Musíme osvobodit další rukojmí totiž. Aby jsme splnili ten úkol na to osvobození. Co je to kurva? Ty vole, ten tady vysypává dobře. Leď. Jinak je po nás. Kde je to letadlo zasrané? Těžko říct. Aha, už padá, u něho se střelili. Nice, takže to máme. A teď tady od sebe 124 metrů, to byla stejná tahle ta budka. Máme preparskou skříň, doufám, že se nepůjde do nějakých dolů, já už to úplně vím. Na 100% se dotají do nějakých dolů, či do nějaké prostě... To dopadne prostě, ale tady něco vybuchuje. O, teď máme ty desky, ty potřebujeme, pro toho šaška jednoho. Takže... Ne.
Bigfoot. Konečně získáme důkaz o existenci toho chlupáče, byl poslední věta. No ty vole, tak pojďme. Vraťte se první sadu beden, jo vlastně to mě nezajímá, ale to mě zajímá něco jiného. Tohle to mě zajímá, tak pojďme. Kurňa, to bude zlý tohle to. Tak pojďme, budeme tam Bigfoot, těžko říct. Kolítají tady tady jakýsi papíry, to jo. Ale člověk nikde. Ajaj. Ajaj. Tak pojďme. Jdem zabít nejspíše Bigfoot a počkejte 400 metrů. Ne, to je tady naštěstí někde. A co tady má být přesně? Tady mám něco jako objevit. Záznam číslo... Jo, je to Bigfoot, já jsi to věděl hned. Jaká je skyně? Jdem na to. Kurva, on je asi skutečnej. Tak pojďme. S Bigfootem si to jasně vyřídím. Přebijeme na pořádnou munici. A jde se na to. Měl by být v jeskyni, takže... Kurva, čoklízka! Ču! Co to má být? Umřete, smrdí! Toto se měl nachystaný na Bigfoota, tu munici, debilové. Všechno to poberu, z toho jsou peníze. No a jdem teda do jeskyně. Přebijeme. Ty vole, to dopadne Bigfoot, no pojďme na to. Mě by zajímalo, co to teda bude za blbost. Tady musíme asi vlíst tudy, tak tento je šít nějaký, to by asi ne. Nedá se nějaký nudy. Musíme tam tudy, nedá se svítit, no. A to se mi nějak nezdá, když tady zase budou přeskoky moje slavný. Tady tak, zatím to jde docela dobře. Rozhoupeme se, tohle to jako mě připomíná Far Cry 4. A hop, a ještě jednou. A naposled, a hop! Dobře, a já bych potřeboval jako nutně spíš tamhle, ale tak co no. Tak to budu značně obcházet. No a teď jako baborať, aha, no ty vole, no to mě posled počkat, ale... Ten se značně zmaten, já potřebuji asi... Tady nikam nemůžu. Ty ve mě serou, a dost, serete mě. Můžete mě... Tam, to je pičovina. Tak a dost, ale teď mě nasrali. Furt tam mám tu helikoptéru. Kurva, to je kokot, to je taková, to je piča ten člověk! Skurvený lítající oblek, ty vole, kdo ho vyrobil, nějaký šašek, to nefunguje ten shift, toto už nikdy neudělám, to jsem fakt nečekal, že se stane. Teď jsem bez helikoptery. Aaaa, proč? To prdele. No, mámi? Ne, ale Bigfoot se ozývá, opětovně. A zní to děsivě, jestli to je fakt Bigfoot, teda já si myslím, že to bude bez tak medvěd. Přeby to mám. Tentokrát vím, že tam... Kurva, já jsem zaslep. Kurva, po mně útočí všechno. Příroda, Bigfoot, prorabáci, kurva, teď se mi rozmazává to. Obrazovka, kdy moje epilepsie dostala zabrat. Dobře, jdem podle vyznačené trasy prozatím. Budeme v tomto smyslu pokračovat. Toto už jsme četli. A mělo by to být teda... Nic tam nevidím, bohužel.
Teď se pokusím to nějak objevit rovnou, jako jestli jsem šel třeba špatně, jako. Netuším, možná jo. No, pojďme. Tato epizoda se nám trošku protáhne, ty vogo. Já už jsem čekal, jak tohle to bude ta předposlední a ono hovno. Počkej, já si myslím, že mám jít ale tudy, ale tady tudy to jaksi nejde. Ale kam? Počkej, tady něco je. Aha, tam ale nevidím. Kurňa, toto mi byl čert dlužen. Kudy, no? A babora... Tam, jako to chápu, potom tam, ale tam už potom nevím. No, ale pojďme. Pojďme, pojďme. To jako tady tomu nějak tak jako ještě rozumím. To jako taky, že se mám rozhoupat, tomu taky rozumím. Já se zrovna na toho Bigfoota. Tak a teď bude skok, veleskok. Tak, perfekt. No a bych si potřeboval zaháknout asi z logiky věci tam za to, ne? Nebo ještě víš mám jít? Dobře, ještě víš. Proč ne? Ale já bych si teď za to už potřeboval zaháknout, jako jo. Nebo tady se jako ještě nějak dá jít, no hovno. A to já stejně nemůžu zaháknout, já jsem zmaten trochu teď. Jako jestli tady jako mi něco nedochází. A už nějak všichni v komentářích píšete, to jsme měli takhle. Hele, šance. Ne, to není možný, tady nějaký bug. Ne, ne, dolů ne! Skoč, dobrý. Jak bych moc padal, aha, vůbec, naštěstí. Tak tam se asi dostanu asi jenom jednou za život tady na toto místo. Kurňa jak? Jako tady tudy asi to tak, ale to je blbost. Ale asi tak bude, ne, já musím sem. Zahaknout se tam asi. No, jak? Tak se zahákni ty šašku. Tam nemůžu přece vyskočit tam. A tady toho jako asi taky moc nevymyslím. Ha? Huh? No ty vole baborať. Nebo sem, že bych měl jít? Nebo tady? Počkaj. Toho jsem si asi předtím jaksi... Ne, to mě ani neříkej, že jsem byl takový kokot. To mě ani neříkej. Já jsem úplně věděl, že v tom bude nějaká úplně jednoduchá pičovina, ale stejně tam nejsem schopný jaksi moc... Aha! Ty ve mě jebne. Já jsem takový idiot a naprostý. Kurňa, tady špekuluju půl hodiny na nějakou úplnou blbostí, která se dává udělat v podstatě úplně ve chvíli. Tyhle, ty jsou rád, že jsem se neodpojil. Dobrý. Jsme tam už, ale. To je piča, to je takový kokot, vole. Tyhle, ty... On si zapne padák. Tyhle, dneska se daří. Tak tady to je pěkné. A já jsem myslel, že se tam mám dostat jako takovým způsobem, ale to zjevně ne. Počkat, a jak daleko to jako tak ještě je? Tady je to 300 metrů, to vím jako, ale kde to je ten... Najděte dánského a jeho klíč. No, tak pracujeme na tom, no, na tom najítí. Ne, tudy ne, tudy ne, tudy ne, pryč. Ale kudy teď? To by mě jako, že bych se tady měl spustit. Počkat, já se můžu jednoduše podívat, co když ano? A, tady je dánský. Tak kde je ten Bigfoot? Bigfoot nikde. Jsem čekal, že tady aspoň něco jako... Ta tady žádná jeskyně není, ty šašku, ale... Něco tady žralo lidi zjevně. Já jsem čekal, že budem zabíjet Bigfoota. Zklamání. Tam teď jsem. Doufám, že tam tentokrát doletím. To je debil, ty vole. Hoš! To už máme, teď to odemknu a jsme vevnitř. No ale já jsem čekal, že potkáme Bigfoota. Nevadí, no. Kurva, se lekl, že mi žere Bigfoot. Aaaa! Ne, ty včeli!
Kurňa, to nebyl dobrý nápad střílet to, ty... tu zapalovací munici. To byl zase jednou můj... inteligentní nápad a já bych potřeboval ty peníze, jako. Nebo jestli jsem už je sebral, protože tady jako... Jo, něco tu bylo, co ty prachy tady jako nebyly, nebo... Nebo ty už jsem sebral. Ty už jsem asi sebral, ty byly tady, že já se nejspíš. Tak asi všechno, no. Tak já jsem čekal, že se zabijem Bigfoota, ale... No, tak nejde svítit, no. No to je jedno, nebudu se o tím moc zaobírat. Takže, co teď mám v plánu? Teď mám v plánu si sebrat někde helikoptéru, nikdo neví ale kde. Takže první půjdu tam. Tvoje, já tam zase budu muset jít nová šplhat, no tak to mě poser. Tak jdem na to. Tak jdem na to, budu doufat, že se to tam půjde dát normálně nějak přešplhat. Tvoje, zase jsem skoro hodil pleco. Ach jo, ale já jsem čekal, že se zabiju Bigfoota. Se lehko, ty vogo. Jak se furt vybavuju o tom Bigfootovi, já jsem hroznej srap. Ale Bigfoot nikde, bohužel. Co ty bys tam vrátil teď, myslíte, že tam bude třeba? Nějaký takový easter egg? Asi ne. Tak, teď teda potřebuji ale zpátky. Tam nějak dostat, tady jsou zase šašové. To není fér, oni tam mají krytí. Tu jsem nezabil! Tak, easy, přebiju. A už nemám... Už nemám průraznou munici, bohužel. Tak, pojďme znova. Tentokrát ale vyšplhám až úplně nahoru, abych se dostal k té vábničce na ty vlky. Tentokrát už to mám všechno nacvičený. Houpaj se trošku víc. Tak, skvěle. Perfektní. Perfektní a teď jsem, tyva, toho jsem si tak minule nevšiml tady tohle. Jak jsem to tady hledal, ale, aha. Sem. Jako jo, už to tak mám nějak projítý a teď kudy, teď potřebuji sem. Teď potřebuji tady na tohleto. Potřebuji sem a teď kam, jak potřeba se dostat úplně nahoru, ale kdo ví, jestli to takhle spůjde, jestli nahoru nedělám se spíčovinu. No budu doufat, že ne. Tady tudy asi ne. Zase budu muset zpátky k tomu Bigfootovi, no jo, no. Tady tak. No a já bych teď chtěl nahoru úplně, až to jako nepůjde. Přece musí jít. Tak asi nepůjde. Ježiš, já jsem idiot, proč jsem lezl? Ty já začínám mít zase talent. Pojďme, skákej! Ha! No, asi je mi to, ne, dobrý, ten, ne, to asi už nevyskáču, tohle z toho. To bych se posral, než bych to vyskákal, nebo počkat, tady kdybych přeskočil sem a potom to vyskákal tam je nějaká šance. To asi se vám nepovede. Skákej! Ne, dobrý. Klid. Tak, teď potřebuji sem. Ty já jsem jak horská srnka. Teď jsem. Pojď! To asi ne už. No, dobře, to jsme se dostali sem. No, a co dál? Tady tak. Kurňa, já jsem o to taky kousek. Tady už je ta cesta. Já jsem o to takový maličký kousíček a nedostanu se tam. Pojď! Jo! Já jsem to zvládl. Ha! Zdolal jsem přírodu. Tak teď si tady od kluku půjčím auto. Nespadni, dobrý. Tak. To jsem si teda od borců půjčil auto, od našich teda borců.
A teď hurá na tu vábničku. Kokoti. Já jsem je zabil tím? Ne. Teď teda pro tu vábničku. Tam budou ti vlci zase, kurňa, tak pojďme na to. Tam vždycky bývají vlci. Tak co si na ně ale vzít? Něco chytrýho. Toto a potom tam hodím C4. To bude geniální. Kurňa, já jsem taky řidič. Ty vole, uprostřed cesty, nebo prostě jediný malý strom tady, nebo byl kmen jenom už. Prostě pařez a já ho musím nabrat. Mně jebne. Ale jedem. Drž kopat, to už je kde? K zemi, nevidí mě. A jestli jo, tak jsem měl připraven tlumenýma zbrojema, protože tam jsou šašci. Dej mi pokoj, ty hajzle. Ty, tady to je docela dobře bráněný, co si budem. Jak nevíjou. Táhně to ode mě. Vábnička na vlky, já jim dám takovou vábničku ze 100 poserou. Hlavně nenápadně. Pustíme vlka. To bychom teda měli mít vyřešenou další vábničku a teď půjdeme tady do těch hor, no ty vole, to mě poser. To bez helikoptéry bude složitý. Ty, kolik do něho už toho nasypali, ještě já do něho budu sypat, ty vole, ten toho vydrží. Ty vole, ten toho ale fakt vydrží. Už je po něm. Významný sektář byl zabít, skvělé. Hoš, satané! A rychle pryč odsaď, od vlků. A od zase od toho bordelu. Já vemu zkratku, klasicky. Tyba nekecej, tentokrát to byla fakt zkratka. Sorry! Stane se, to byla nehoda, on na mě začal útočit první, jsem si to viděli. Tam číhal na mě v křáku. Hoř! Uhněte! Šílenec jede. OK, asi uhli. A teď teda co nejrychleji tam k tomu. Což jako teď, tady nejspíš. Počkej, to máme odpálit. What the fuck, to co vydrží? No proto! Tyva, my se blížíme už fakt ke konci, jako tuhle epizodu to na 100% nebude, ale tu další epizodu z Far Cry 5 už spojíme s tím, že bych zabil i Jacoba, mě to všechno, oni se všichni na John, Joseph a Jacob. Jo, vybral jsem si zjevně dobrý auto tady na toto, protože tyve, jedu doufám dobře, jestli ne, tak mě dobře skáču. A nebo taky nepřeskáču. No tak to ne, to nehrozí. Toto nehrozí, to jsem si nevybral dobrou cestu, tak zpátky. Ty vole, pleco. Tyve, ten se drží, ten má ruce s ocelenej, spíš ty ruce tam má přilepený. Tyve, nikomu nepřijde divný, že přijdu prostě. Tady řídí čtyřkolka, padá, vole, drž kopády. A najednou je klid a potom jenom přijdu dva výstřely. Nikomu to nepřijde divný z těch dvou.
co tady máme zase, tak pojďme. O, něco na odbouchnutí, barikády. Tady na vás budu muset chvilku počkat. Táhni. Výborně, můžu pryč. Letadlo, všechno, pojďme na to. Strategický úprk pryč, teď tady nahoru budu muset. To je za prdelý letadlo, no to bude prdel. Už to na mě sypou. No to snad ne, doufám, že nebudu muset líst nahoru. Počkat, stop. Doufám, že nebudu muset, asi, no uvidíme, jestli jo nebo ne. Dojedem, jak to půjde a potom se uvidí. Jestli budu muset líst nahoru nebo ne. To je, kdybych tak věděl, kam jedu, to by bylo super. Protože tady tuhle oblast vůbec neznám, jako, tady jsem v životě nebyl. Ale blížím se. Kurňa, já jsem řidič. Tady je. No, necháme ho bejt. Jo, výborně, dá se tady normálně vyjet nahoru, to jsem rád, to mě potěšili, mile. Už zase, ať mi dá pokoj, zapálíme srnky, ty vám ty srnky zabil. Enemies. Kurňa, jsem říč, vyšlej vystup. Kurva, dej mi pokoj, zmrde! Ty vole. Uhořel. To bylo jen tak, tyhle, tady to, to je drsnej kraj, tady tohle, to tyhle, western. On se posral v kině! Skunk! Nevšímej si mě, skunku. Kurva, jsem vůl. Tak nic. Kam jsi zmizel úplně? Přibližuj se, tak se přibližuj. A střílí špatně ty šašku. Tak si to užij, debile. Tak co bude? Nic! Já jsem podveden. Ta raketa selhala. Tak, co tady? Dobře. Mám se podívat, jestli nedokážu něco udělat s tím zámkem. A dokážu s ním. No a počkat, co je teda za úkol? 80 metrů, jedna cosi. Nebo ne? V oblasti průzkumu, tak to je fajn. Tu jsem jako, to byla rada na zlato. Jako nevím, co mám udělat s zámkem. Baborať? Zkusím jít tady, tady to vypadá, že někam, kam si vede. Jo, jsem v oblasti průzkumu, aha. Bigfoot? Pojďme na to. Jako mohla by takhle pokračovat ta mise. Kurva, to nebyl dobrý nápad. To byl lepší nápad, tak. Jenže co mě má tady jako potkat? To ten zloděj asi, aha, on má klíč, výborně. Zas ty hajzle, ty hajzle. Ty mrcho jedna, počkej. Tebe si ještě vypnu. Ten zatím mi uniká, já musím se taky, ale... Stejně ti se tě vyp... Taky jste to viděli? To byl nějaký pilot. On plesknul sebou o skálu, potom to zas odzvítnul a potom spadl. Nevidím cíl, no nevidíš, když spadl ty plbečku. Hele. Nebezpečné zvíře, které musí být utraceno. Přesná rána. Bezbolestně zemřel.
Tyhle, on se vrací. On to přežil, nebo to je zas novej? Tyhle, chce propadnout do země, on to přežil. Pojď sem, ty hajzle. Hovno zaútočíš z boku, ty debile. On tady něco vidí. Tady je celou dobu idiot. Ale celou dobu je tady idiot. Nic? Tak co? A on je zasáhl. Co budu dělat? Tady ještě jeden. Ne, to tady tohle sto. Hajzle, počkej, tebe se taky dostanu. To je všechno je proti mně, příroda. Všichni mě nenávidí, jo. Peníze, výborně. Skilly nějaký, skvělý. Tak. Co si dáme nově? Toto nepotřebuju, co je toto? Vzdušný výsadek by nemusel být špatný, ale už ho nepotřebuju. Ničení vozidel. No to je docela zajímavá věc. Profík s ním, profík těžké zbraně, pušky. Sabotér. Vozidla podřením. To by mohlo být zajímavý. V mém podání to bude určitě zajímavý a ještě tohle. Ať efektivněji ničíme auta. Tak. To si určitě užijou naši enemies. No, já si myslím, že ještě půjdu na tu vábničku a můžeme to tady ukončit. Stihneme přesně to, co jsem chtěl a v příští epizodě, když se na to podívám, jak jsme na tom, kolik ještě bodů. Už jenom 400 bodů, tak to mám jeden úkol a nazdar. Takže v příští epizodě bych mohl už zabít Jacoba. Jo, Jacoba, já se pletu. Já jsem tam se, jako omlouvám se, když to jsem tam spletu, ale oni se všimnou Jacob, John, Joseph. Takže jako fakt sorry, já se to nemůžu. Zkusím doletět tam k tomu a potom tam připlachtím i tam k tomu. Počkej, kde to je, jenom ať vím. Je to hned tady, jo, asi jo. Tyhle, tam to zase lítá, tyhle, tam je to jak ve Star Wars. Ty lasery, jak tam pálí se. Či tady nebyl tady nahoru Bigfoot? Asi doufám, že ne. To, pojď, mistrovství ve přistávání, pojď. Pojď, sklen to. Ty, já jsem geniální normálně. To by nedal každej. A jo, možná jo. A, už jsem v oblasti průzkumu. Tak pojďme na to. Splníme to a ukončíme epizodku. To nám tak akorát vyjde na těch 45 minutek, co dělám vždycky tu jednu epizodku. Tak tady nic jednoduššího nemůže být. Nazdar, vyřešíno. Tak, tam už si to můžou užít. Ale beze mě. Tyhle, tady jich je najednou. Tady se jich zjevilo. Ty, já jsem geniální. Ty, jak to řídí tady ten kokot. Stálo ti to za to. A to jsou tady tihle ti dva, jsou jako nebezpeční, jo, tentokrát. No, jsem tam byl já, nebo jsem tady někde i já. Bohužel ne, to mě mrzí. No, já si myslím, že bych to tady mohli ukončit. Jsme snad jako v té nejvyšší části celé tady téhle z té mapy. Protože vyšší už tady asi nikde výš operovat už nebudem. No a v příští epizodě bych se asi vrhl na tento úkol, protože tento asi akorát vystačí na těch, kolik? Počkej, už ten mám 250 bodů. Takže v příští epizodě zabijeme Josefa, ne Josefa, Jacoba, fakt jako ještě jednou se omlouvám, ale sem tam se mi to prostě splete. Mám hlavu děravou. Takže tak, já jsem rád za sledování, budu rád každý like, odběr, komentář a u dalšího videa. Čus.